Posloucháte Radiožurnál. Mým hostem je dnes pedagog a překladatel z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Jan Dobeš. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste překládal knihu Ralfa Goebbela Domů do říše, Konrad Henlein a Říšská župa Sudety 1938 až 45. Kdy jindy si připomenou tuhle historickou událost, než v takové době, kterou... než v takové chvíli, kterou teď žijeme. Já mám připravený jeden záběr ze začátku září roku 1938, kdy se po prázdninách vraceli do pohraničí děti, které byly v létě ve vnitrozemí, aby poznali klidnější místo, než byly Sudety. Za malé hraničářské děti české přihlásil se Josef Sluka. Jsem opravdu rád, že právě já mohu poděkovat vám všem, kteří jste nás připravili za krásné prázdniny. Věřte nám, že na to nikdy nezapomeneme a že i naše rodiče vám zůstanou vděční. Rádi bychom se vám obměnili tím, že bychom vás pozvali k nám. Ale u nás je život málo radostný. Nejíme tak často a tak dobře jako u vás a ještě nám mnozí nadávají. Nevíme, proč tomu tak je, ale věříme, že i nám v pohraničí bude dobře. Věříme, že vy v Praze na nás nezapomenete a slibujeme vám všem, že naší krásnou republiku nedáme. To byl malý chlapec ze Sudet. Jak se žilo v Sudetech v té době, řekněme v létě 1938? Tak v Sudetech se žilo v této době pod vlivem nebo ve znamení velké krize a velkého napětí, které se šířilo vlastně už delší dobu, minimálně od jara 1938, kdy došlo k anšlusu Rakouska. A mezinárodní krize, která tím odstartovala vlastně v této době na přelomu léta a podzimu 1938, eskalovala. Sudetští Němci, zastupovaní sudetoněmeckou stranou a jejím vůdcem, tedy právě Konradem Henleinem, v této době stupňovali své požadavky na vlastně zpočátku autonomii uvnitř Československa, ale v této době už bylo stále patrnější, že vlastně jejich skutečným cílem není pouhá autonomie v rámci Československa, ale že je to vlastně odtržení území, na kterých Němci žili, od Československa a připojení těchto území k Německé říši. Dotýká se vás to ještě, když slyšíte hlas takovéhle chlapce a víte, že pár dní poté došlo k Mnichovské dohodě? Nebo už jste takových hlasů slyšel mnoho? No, neslyšel jsem takových hlasů mnoho, takže ta ukázka určitě má svůj, jestli tak můžu říct, půvab nebo svoji sílu a myslím, že z toho vlastně napětí těch dnů, byť se to tam jakoby snaží nějakým způsobem tlumit a vlastně vytvářet jako pocit, že se toho zase tolik neděje, tak myslím, že to napětí je z toho zřetelné. Pojďme si říct, kdo to byl Konrad Henlein, nějakým způsobem charakterizovat toho muže. Tak Konrad Henlein je v našem historickém povědomí, pokud tedy vůbec ještě dneska víme, kdo to byl, před natáčením jsme se tady bavili o tom, že vlastně v té historické paměti už poněkud slábne ten jeho obraz, ale byl to tedy člověk, který stál v čele sudetoněmeckého politického hnutí, sudetoněmecké strany, který se do čela toho hnutí dostal vlastně relativně nedlouho před tím rokem 1938, který vlastně dlouho s politikou nepřicházel do styku a který se vlastně dlouho jako politik netvářil nebo neprofiloval. Jako politik neprofiloval, nepůsobil, ale zhruba v první polovině 30. let nebo ke konci první poloviny 30. let do politiky vstoupil a vlastně v té politice potom už se trval až do konce svého života a zažil v té politice nejprve tedy velmi strmý zestup, nebo zpočátku pozvolný, ale posléze potom strmý zestup, ale potom posléze ovšem taky pád. Mm-hmm. Co Konrad Henlein oproti svým souputníkům, třeba Venclu Jakšovi anebo K.H. Frankovi, nabízel sudeckým Němcům?
Tak to je poměrně složitá otázka, protože to, co Konrad Henlein nabízel sudetským Němcům, se během té jeho politické kariéry vlastně měnilo. Dodnes se vedou mezi historiky spory, zda Konrad Henlein byl od počátku vlastně své politické kariéry vědomým agentem nacistů a Hitlera, zdali byl vlastně vědomým nástrojem té německé expanzivní politiky, charakterizované tím známým heslem Drang nach Osten, nebo jestli vlastně do této pozice se teprve postupně dostal a jestli vlastně na počátku té politické kariéry nezastával spíše jiné koncepce. Všechno tomu nasvědčuje a vlastně autor té zmíněné knihy Ralph Gebel je také toho názoru, že zpočátku Henlein stál na pozici takzvaného autonomistického křídla toho sudetoněmeckého hnutí, to znamená neusiloval o připojení k Německu, ale... Takže nechtěl rozbít Československo vlastně. Ano, je to všem otázka, jsou historikové, kteří jsou přesvědčeni o opaku a kteří soudí, že vlastně pokud ve svých projevech z let 33, 34, 35 Henlein mluvil o tom, že nechce rozbíjet Československo, tak to vlastně byla jenom taktika a jenom takový zastírací manévr a už tehdy podle nich o to usiloval. To je historický spor, který vlastně dodnes není mezi odbornou obcí historiků úplně vyřešen. Dá se říci, jaké bylo politické myšlení Henleinovo, jestli to bylo prvoplánové, anebo jestli byl dobrý šachový hráč, který uměl přemýšlet o několik kroků dopředu, což se asi člověk postupně v té politice učí. Myslím si, že žádným takovým velkým strategem, který měl své tahy naplánované dopředu, Henlein nebyl. V lednu 1938 vyšel v Českém slovu o něm článek, v době, kdy už tedy samozřejmě byl velmi důležitou postavou a vlastně vůdcem právě už těch sudetských Němců byl. A v tomto článku v Českém slovu se píše o tom, že Konrad Henlein není žádný vůdce, že Konrad Henlein nikoho nevede, ale naopak sám je veden. A vlastně jeho kritikové, jak z řad sudetských Němců, tak i z řad Čechů, poukazovali na to, že vlastně ve skutečnosti je poměrně slabý politik, že je ve vleku svých spolupracovníků, kteří mu vlastně vymýšlejí ty koncepce, kteří mu píšou projevy, kteří mu sestavují vlastně ty programy. Henlein měl svoji silnou stránku v tom, že se dokázal prezentovat jako vlastně jeden ze sudetských Němců, jako běžný sudetský Němec, jako jeden z nich. Současníci hovoří také o tom, že působil jako takový přátelský, spravedlivý muž, který měl takovou jako chlapeckou tvář a který prostě na své okolí působil vlastně veskrze příjemným dojmem. Ale politikem byl vlastně, přestal vlastně politikem spíš takovou náhodou, můžeme říci. A i potom během té své politické kariéry několikrát vlastně dával najevo, že tím politikem trvale nechce být. On spíš měl tendenci stát se znovu, vrátit se znovu vlastně do toho prostředí, ze kterého vyšel, k tomu se možná ještě dostaneme. Politika byla prostředí, kterému vlastně bylo asi do jisté míry cizí a dostal se do něho tak trochu shodou okolností ve vleku okolností a v tom vleku okolností vlastně potom on byl skoro neustále. Možná, když mluvíme o Konradu Henleinovi, mohli bychom si poslechnout z archivního záběru jeho hlas. Furchten auf, als drüben ein Mann aufstand und sein Volk zur Einigkeit, zur Umkehr. Působí to jako projev sebevědomého rétora, ale možná je to jenom tou hlasitostí nebo nějakou zásadní dikcí. Jaký byl řečník Henlein? Byl přesvědčivý? Podle svědectví těch současníků, jak už jsem vlastně naznačil, moc dobrý řečník nebyl. Svědčí o tom taky to, že vlastně se nikdy nestal poslancem za sudetoněmeckou stranu, což je poměrně zvláštní. Uvážíme-li, že byl tedy předsedou té strany, ale nebyl poslancem a uvádí se, že
že tato zajímavá skutečnost byla dána právě tím, že vlastně bylo o něm známo, že není schopen příliš dobře řečnicky vystupovat, působit a že vlastně v tom parlamentu, kde ty řečnické kvality byly potřebné, že by vlastně nemohl úplně účinně fungovat a úplně účinně vystupovat. Vy jste řekl, že vlastně jeho ambice byly někde úplně jinde. Jakou roli se hrál v době po Mnichovské dohodě a v době protektorátní? Tak v době po Mnichovské dohodě samozřejmě zažíval vrchol své kariéry a zažil několik týdnů nebo měsíců, kdy byl opravdu na vrcholu své popularity, kdy byl považován za vůdce a svým způsobem takového jakoby spoluspasitele sudeckých Němců, který je tedy vyvedl z toho v úzovkách českého jha, českého otroctví. A sudeční Němci ho opravdu, dá se říct, respektovali a nejenom respektovali, možná můžeme říct i milovali právě jako toho svého osvoboditele. Dostaneme se ještě asi za chvilku ovšem k tomu, že tahle ta euforie, tohleto nadšení z osvobození sudeckých Němců netrvalo příliš dlouho, ale podzim 1938 určitě, když bychom si promítli celý Henleinův život, tak to určitě bylo období asi jeho takového největšího uspokojení a největší radosti a vrchol vlastně popularity. V té knize Ralfa Goebbela Domů do říše se také popisuje, jak se vlastně sudeckým Němcům žilo v té protektorátní době. Oni nechtěli být na periferii Československa, neocitli se náhodou na periferii říše? Tak já bych se tady dovolil vás jenom malinko opravit. Nemůžeme úplně hovořit o protektorátní době, sudeční Němci nežili v protektorátu, vlastně většina Němců nežila v protektorátu. Žili v říšské župě Sudety a jak už jsem naznačil, postupně vlastně je čekalo takové zklamání a vystřízlivění z té euforie, kterou zažívali na podzim 1938. Musíme si uvědomit, že sudeční Němci, pokud teda použijeme tento termín, protože ten je samozřejmě takový jakoby, vlastně umělý konstrukt sudeční Němci, tak Němci žijící v Československu byli z různých důvodů se svým postavením v rámci československého státu nespokojení. Teď nechme stranou otázky, zdali byli nespokojeni oprávněně či neoprávněně, ale cítili se v postavení vlastně znevýhodněné, diskriminované menšiny. Proto usilovali teda o to zlepšení svého postavení, nejprve o tu autonomii, později potom vlastně teda o to odtržení a připojení k říši. A postupně v nich i vlivem propagandy ze Třetí říše, která byla stále silnější, postupně v nich klíčil dojem, že potom připojení k říši nastane vlastně jakýsi ráj na zemi. Že se všechno zázračně zlepší a že všechny ty problémy, které je trápí, takže budou rychle vyřešeny. A bohužel pro ně tedy ta realita se nakonec ukázala výrazně odlišná a dá se říci, že vlastně téměř nic z toho, o čem snili, že se v té Třetí říši pro ně změní a zlepší, tak vlastně téměř nic z toho se nezlepšilo. A to připojení k říši, šlo to hladce? Připojení k říši šlo celkem velmi hladce, protože drtivá většina sudeckých Němců s tím rozhodně souhlasila. My nemáme k dispozici nějaké přesné průzkumy veřejného mínění, ale myslím, že můžeme považovat za jisté, že opravdu drtivá většina sudeckých Němců v té dané chvíli, to znamená na počátku října 1938, s tím připojením souhlasila a velmi vlastně nadšeně ho vítala. A když pominu tu ideologii, rovinu, znamenalo to pro ty lidi něco prakticky? No tak znamenalo to taky to, že vlastně měli radost z toho, že se vyhnuli válce. Že jo? Ono, nemůžeme je považovat úplně všechny za nějaké přesvědčené nacisty a nemůžeme jaksi jim podsouvat, že všichni byli úplně nadšení z toho, že vlastně jsou připojeni k nacistickému Německu. Šlo taky o to, že to řešení, které bylo tedy v tom Mnichově dosaženo na Mnichovské konferenci, znamenalo, že nevypukne válka.
my dnes odstupu desetiletí víme, že válka nakonec stejně přišla poměrně brzy, ale to ti lidé samozřejmě v tu chvilku ještě nemohli vědět, ti předvídavější to mohli tušit, ale rozhodně se nechali také ukolebat tím, že tady válka nebude a že naopak vlastně teda ten jejich politický cíl a politický sen je splněn a dostávají se domů do říše. Vrátíme se ještě ke Konradu Henleinovi. Já když jsem tu knihu procházela a když jsem si sumarizovala ty znalosti o něm nebo ty vědomosti, tak jsem si říkala, nebyl Henlein vlastně smolař, kterému nevyšlo vůbec nic? No tak to nevím, já bych to tak úplně neřekl. Henlein zažil vlastně velmi dramatický život, ačkoliv to zpočátku tak rozhodně nevypadalo, tak řekněme posledních 10 či takových 12 let jeho života bylo velmi dramatických po té, co se tedy v úzovkách zapletl s politikou. A v té politice, jak už jsem říkal, tedy zažil nejprve vzestup, euforii, nadšení, ale pak ho vlastně čekal tedy pád. Od toho podzimu 1938 vlastně už to jeho postavení postupně sláblo. Musíme si uvědomit vlastně v tom průběhu roku 1938, když vrcholila ta sudetská krize, tak byl člověk i vlastně z hlediska mezinárodní politiky velmi, velmi důležitý. Hovořilo se o něm při různých jednáních, on sám cestoval do Berlína, do Londýna, tam vedl jednání s Hitlerem v Londýně s britskými politiky a byl vlastně i ve středu toho mezinárodně politického dění. Ve chvíli ovšem, kdy tady se ten jeho požadavek naplnil, kdy došlo k tomu připojení, tak skutečně tedy, jak už jste i vy naznačila, stal se hlavou říšské župy Sudety, v podstatě okrajového říšského území a tedy z osoby, která byla v centru mezinárodního dění, se najednou vlastně stal hlavou v podstatě okrajového německého území. Říká se o něm také, že byl britským špionem. Je to něčím podloženo, nebo jsou to jenom spekulace? To jsou, myslím, jenom spekulace. S Brity měl tedy kontakty během toho svého jednání, potom v létě a v časném podzimu 1938 v Československu probíhala ta známá misl lorda Runcimana s lordem Runcimanem a dalšími členy té jeho mise byl Henlein samozřejmě v kontaktu. Ale o tom, že byl britským špionem, nemáme nějaké hodnověrné důkazy a ani vlastně ta kniha Ralfa Goebbela o tom nehovoří. Zajímavé teda je to, že úplně na konci svého života, v dubnu, v květnu 1945, v těch opravdu posledních dnech před svojí sebevraždou, Henlein uvažoval o tom, že by vlastně řešením jeho situace mohlo být, kdyby se dostal znovu do styku s těmi britskými politiky, kdyby se třeba dostal pomocí Američanů do Londýna a tam by mohl s britskými politiky vyjednávat o budoucnosti Sudet. Ale to svědčí o jeho naprosté odtrženosti už od reality a je to naprosto naivní předpoklad, že by se s ním někdo po té, co vlastně odehrál všechno to v letech 38 a 45, že by se s ním někdo v Londýně vůbec nějak vážně bavil. Proto skončil v Plzni v květnu 1945. Kde se tam vlastně vzal? No, uprchl do západních Čech, on u Chebu měl své takové venkovské sídlo. Tam už předtím poslal svoji rodinu, pak se tam teda na začátku května uchýlil i sám, tedy hlavní město říšské župy Sudety Liberec opustil, uchýlil se teda na to své sídlo u Chebu. Taky proto, že samozřejmě to teda byla oblast, kterou obsazovali Američané a on se chtěl k Američanům dostat. Právě tam chtěl nebo doufal, že by tam mohl tedy vystupovat stále ještě jako politický představitel sudetských Němců, který by vedl nějaká jako rovnocenná jednání, ale to se vlastně rychle ukázalo právě jako iluze a zřejmě ve chvíli, kdy si uvědomil, že je to iluze a ve chvíli, kdy si uvědomil své skutečné postavení, že je v podstatě válečný zajatec, který bude brzy vydán do rukou československých orgánů, tak toho zřejmě přimělo k tomu, že
rozhodnutí spáchat sebevraždu, ačkoliv ještě několik dnů předtím poměrně hlasitě prohlašoval, že ponese statečně svůj osud a že o sebevraždě neuvažuje. Já jsem slyšela o dvou variantách. Buď to byla břitva, nebo to byly brýle? Myslím, že to byly rozbité brýle, ano, kterými si podřezal žíly. Co je pro vás hlavním motivem roku 1938? Dá se to nějakým způsobem říci? No tak já myslím, že těch motivů je víc. Samozřejmě jeden motiv je motiv vnitropolitický, motiv nebo problém vnitropolitického uspořádání Československa, problém menšin a problém stability státu. Druhým motivem potom je motiv zahraničně politický, tedy motiv postavení vlastně malého státu ve víru dějin. A my už dneska samozřejmě nemáme tady menšiny takové, které mělo Československo v roce 1938, takže menšinovou politiku vlastně současná Česká republika nemusí řešit, ale myslím, že stále platné, pokud teda se máme bavit o nějakém jakoby poučení snad z roku 1938, stále platný je ten zahraničně politický motiv a myslím, že tady můžeme velmi dobře vidět potřebu a vlastně životní nutnost takového státu, jako bylo Československo a tím spíš jako je Česká republika, stát vlastně mnohem menší, než bylo tehdejší Československo. Životní nutnost pro takový stát, aby měl tedy pevné spojenecké vazby, aby byl začleněn do nějakého pevného fungujícího mezinárodního společenství, které jedině asi může takový malý stát ochránit před katastrofou, jaká přišla v Mnichově. Máme si připouštět, občas se totiž vyskytnou taková srovnání dneška s druhou republikou. Je to na místě nebo je to úplně vedle? Já si myslím, že to do jisté míry na místě je, ale samozřejmě jako každé historické srovnání, jako každá historická paralela, to nemůže být úplně stoprocentní a do jisté míry to samozřejmě takové srovnání kulhá. Ale v čem to je na místě? Na místě to si myslím je v tom, že dnes, tak jako v té druhé republiky, jsou stále více slyšet hlasy, které vlastně jednak zpochybňují demokratický právní stát, politické strany, parlamentarismus a taky hlasy, které vlastně právě zpochybňují i to spojenecké začlenění státu a spojenecké vazby státu. Myslím si, že tohle je opravdu velmi podobné. Samozřejmě to mezinárodní postavení Československa za druhé republiky bylo výrazně odlišné od dnešní České republiky. Druhá republika takzvaná byla zmrzačeným státem, který vlastně byl obtížně životaschopný, což se taky rychle ukázalo a byl zcela tedy podřízen německé říši. To díky bohu současná Česká republika není, ale myslím si, že ty hlasy, které zaznívají a taková atmosféra taky takové nenávisti a averze vůči názorovým protivníkům, to si myslím, že bohužel teda je docela podobné. Byla pro vás ta kniha Ralfa Goebbela v něčem podnětná, nová? Překládání samo o sobě je složitá práce, plus když vlastně se člověk ještě pohybuje v té sféře pomocných věd historických archivního studia. Co nového jste tam pro sebe našel? Tak překládání té knihy nebylo úplně jednoduché z toho důvodu, že je tam poměrně hodně citací z dobových materiálů, poměrně hodně citací z různých nacistických vyhlášek, právních norem a pro ty byla používána taková trochu zvláštní němčina, takový trochu zvláštní jazyk, který se překládá poměrně obtížně. A co se týče toho obsahu, tak myslím, že nejzajímavější pro mě bylo právě to opravdu názorné
ukázání toho, jaké zklamání ty sudetské Němce čekalo, jak už jsem to teda se o tom zmínil, jaké zklamání sudetské Němce čekalo v té třetí říši, kdy vlastně museli strpět to, že přicházeli sem Němci z říše, takže vlastně to, jak snili o tom, že teď obsadí pozice ve státní správě, tak se ukázalo jako iluze, protože ta místa, která uvolnili Češi, neobsadili sudetští Němci, ale obsadili je Němci z říše, hospodářství, o kterém se domnívali sudetští Němci, že zažije velký vzestup, tak ani v tom případě ty jejich naděje nebyly naplněny. V svých oblastech, jak víme, byl především takový drobný spotřební průmysl, o který ovšem ta třetí říše vůbec nestála, a třeba taková jablonecká bižuterie, to prostě nebylo něco, na kterou byli sudetští Němci velmi pyšní, tak to bylo něco, čemu se vlastně úředníci v Berlíně v podstatě vysmívali a stavili se k tomu s velkým respektem, a pro účely toho válečného hospodářství to vůbec nepotřebovali. A velmi zajímavé je taky, myslím, to, jak to ukazuje, jak vlastně i ten vztah k Čechům se vyvíjel jinak, než jak si ty sudetští Němci představovali. Oni věřili v to, že vlastně to připojení k říši jim dá možnost v podstatě všechny Čechy z té sudetské oblasti vyhnat, ale i v tom se proti ním postavili právě ta ústřední místa v Berlíně, představitelé ústředních úřadů, kteří takové masové deportace vlastně zastavili. A taky představitelé protektorátu Čechy a Morava, kteří s těmi deportacemi nesouhlasili. Takže paradoxně vlastně během války v říšské župě Sudety zůstávalo poměrně velké množství Čechů a dokonce ten počet Čechů tam během války narůstal, tak jak sudetští Němci museli rukovat a na jejich místa vlastně nastupovali Češi. Jan Dobeš z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji za tu zmínku toho vztahu k Čechům. Děkuji za váš čas a za krátké nastínění historie, která už se snad nebude nikdy opakovat. Ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám.